Vítáme vás na kanálu KVDS a děkujeme, že nás sledujete. Naše studio pro vás vyrábí původní videa v češtině. České zprávy přináší důležité informace. Studio Šumperk mapuje bez obalu dění kolem nás. A dabingový tým má pro vás zásadní dokumenty a zahraniční videa v kvalitním českém znění. KVDS, jsme tu pro vás a děkujeme, že nás sledujete.